Já se jmenuji Aliaxík a v dnešním videu vám představím hru Geometry Dash. Řeknu vám, co je tady za výhody oproti ostatním Geometry Dashům, jako je třeba Meltdown nebo World. A ukážu vám nějaký i tajný věci, co tady jsou, a můžeme jít asi na to. Takže první věc je tady denní odměny, které jsou každý den. Ta zlatá, no, ta zlatomodrá, tak se resetuje každý den, a ta hnědo stříbrná, tak se resetuje asi každých 5 hodin. Takže si teď otevřeme obě dvě. Z té menší nepadají moc dobrý věci, ale z té druhé padají už docela dost dobrý. Tak, teď jste mohli vidět takový jeden krystal, ale k tomu se dostaneme. Takže je tady takováhle platforma, kde je tlačítko vytvořit. Tady si můžete vytvářet levely, a zatím tady jsem zkoušel jenom level tady s portálama. A můžu vám to tady ukázat, prostě jenom portály a takhle stěna nahoře. A to je tak všechno k tomuhle. Potom si samozřejmě můžete zahrát ty své levely. A jo. Potom tady to jsou normálně jenom levely, které si zahrajete. Potom tady jsou nějaký žebříčky. Jo, já jsem tady asi nějaký milionátý na světě. To není asi zase tak hrozný, ale nevím, no. Jako nic zase úplně dobrýho to není. Tady žádný kamarády nemám. Tak, pak tady jsou úkoly, které se mění každý asi den. Za ty získáváte potom tyhle krystaly, které můžete potom využít v nějakých tajných věcech. Takže, potom jsou tady denní levely. Já si tady zkusím jeden zahrát, i když nejsem úplně dobrý Geometry Dashi, tak zkusím tady něco udělat. Zkusím tady dát aspoň kousek. Tak. Teď jste viděli, jak vypadá tak denní level. A potom ještě jakože týdenní level. Ty jsou už těžší. A vidíte to? Tady už je to vidět, já to úplně nedávám. Potom tady jsou ještě dvě věci, na kterých ještě Robtop pracuje. Robtop je když tak výrobce Geometry Dashe. Potom jsou tady gauntlets, který jsou prostě takový jakože cesty levelů. Já vám tady ukážu třeba, to je zrovna docela lehký, já vám tady ukážu tenhle první level, který vypadá docela dobře a není zase tak těžký ani. Já jsem ho dal docela za chvilku a to nejsem nějaký profesionál v Geometry Dashi, takže ho zkusím teď dát. A uvidíme, jak mi to půjde. Já doufám, no tak nic. Jako nejsou zase tak jako úplně hrozně těžký, jo. Tak, jako jste viděli, prostě tady třeba prostě 5 levelů je a ty musíte, jo, dokončit, abyste získali třeba odměnu, jo. Tady máte vždycky truhlu u toho tady dole a z toho získáte třeba nějaký tak třeba krystaly nebo orby, nějaký tajný věci, třeba z toho tady jsem dal jako jeden level jenom. A teď tady je, teď jsem špatně, tak tady to je, jsou nějaký speciální levely,
Zkusím tady ten asi nejlehčí. Jmenuje se Rage Quit, tak nevím, jestli to... jo, nefunguje to nějak. Hej. Jo. Jsem to rozbil. Nevím. Nevím, co jsem udělal, ale... Jo, dobrý. Hodně dobrý level. Vypadá hodně dobře. Ano. Ještě takový zvláštní levely, řekl bych. Ještě jako to nehraju zase tak dlouho. Tady nějaký jakože úplně jedni z nejlepších levelů. Tady vám ukážu třeba tenhle, ten Fiji se jmenuje. Jo, tady nějaká raketka. Jo, tak to mi úplně nejde ještě jako. Tak, pak tady mám puffs, to je za orby. Orby jsou takový ty modrý kuličky, jak tady vidíte. Jo. A prostě za to získáváte třeba nějaký skiny, kostiček a tak různě, no. A pak tady jsou map packy. To jsou takový něco jako mod packy v Minecraftu, který, já vám tady ukážu jeden level, který jsem už dokončil, ale teď ho asi už nedokončím. Jo. Zkusím tady něco dát. Já jak hraju tenhle level, tak bych vám chtěl říct, že bohužel tohle je plná verze Geometry Dashe. Jinak existují 4 verze, které jsou zadarmo, tak jsem to pokazil. Ale tato je plná, takže stojí 75 korun a není to úplně dost tak hrozný. Minecraft stojí určitě víc, ale stejně jako jsou to pořád peníze, takže to taky je trošku škoda. Tak, pak vám tady ukážu tady tu hledací platformu, kde si můžete nastavit, jestli to chcete třeba takhle jednoduchý, chcete to třeba, když jsem něco udělal, tak jo, jestli to chcete třeba úplně krátký, potom střední, dlouhý, úplně nejdelší a tady to vám ukážu třeba tady na Démonovi. Tak to jsou vlastně levely jako je do Tower, kterou vám za chvilku ukážu. Tohle je jediný démon, který jsem dokončil. A nebyl jednoduchý, to vám řeknu. Dělal jsem ho 50 minut, jo, takže teď ho nebudu hrát 50 minut, takže klidně se to zkuste, jmenuje se Forsaken City, jestli to říkám správně. To je prostě na styl takový plošinovky. Potom tady je takový secret, který jsou tady, dají se tady dát kódy, který je třeba do challenge. Já tady řeknu nějaký kód, nebo já si žádnej teď nepamatuju, ale podívejte se na YouTube, vyhledejte se tam Geometry Secrety a tam určitě bude třeba 10 kódů na tohle. Tady vám ukážu do challenge, která se vám otevře za kód do challenge prostě. To je jediný kód, který si teď pamatuju. Tak to jsem pokazal. Já teď zkusím na to, není zase tak těžký. Není to úplně challenge, jak se jmenuje ten level. No, tak. Já to zkusím dát, jo, protože jako vidíte, jak ty procenta obývají rychle. Je to prostě lehčí level zrovna. Nevím, proč se jmenuje challenge, jako. Přímě. Je to jako challenge moc nepřijde. Jako, samozřejmě ten robůtek není moc lehkej. Ale zase
Že jo, kdo to umí. Potom tady je secret, jestli dáte do challenge. Ty jsou klíče. Já zatím nevím, co se stane, když to otevřete. Klidně mi napište do komentářů, jestli to víte, co se stane. Potom vám tady ukážu tuhle místnost, kde tady potřebujete 500 diamantů, abyste otevřeli tenhle obchod. Tady myslím 200 diamantů. A tady si s vámi vždycky povídá a řekne vám tady, kolik chce diamantů. Třeba tady ten zrovna chce, to vám tady hned řekne, ale musím ho nějak jo, 2000. To je hodně, jako pro mě, já nejsem úplně nějaký dobrý. Ten diamantový myslím potřebuje 1000. A tady se dají zase kupovat skiny. A ukážu ještě normální obchod. A teď vám jdu ukázat ještě jeden secret. No, tady jsou normálně, tady máte nějaký prostě takovou desku, jako máte třeba na Brawl Stars, takovou tu prostě nastavení. Tady je ale takový zámek vpravo nahoře. A tady můžete dávat další kódy zase. Jo, a ještě vám řeknu jeden secret, tady se vrátím. Když tady půjdete sem, koupí si tady, jak je, já jsem si to koupil, je to za 1000 těch orbů. Je takový diamant. Potom musíte kliknout tady přesně na to místo, jak tady mám otevřený ty vrátka. Potom mu potom takový mu prostě tomu, co tady je ten secret, tak mu dáte ten diamant, nebo prostě na ně kliknete, on se ho veme. A potom tady máte další místnost na kódy. Tak pak tady jsou normální levely třeba z Geometry Slide, ale nejsou tady jenom ty levely. Potom tady po Blast Processing je Theory of Everything 2, to je za 20 coinů. Tom Geometrical Dominator, tady to se jmenuje, myslím, teď nevím vůbec, jak se jmenuje tenhle level, ale pak tady je Finger Dash a Dash. A pak tady je ta The Tower. To vám ukážu a no, mám tady všechny coiny kromě jednoho, to jsem ještě nějak nedělal. Tady mám nějaký music kredity a já vám to ukážu, třeba první level zkusím. Ty další 3 jsou docela už na vyšší úrovni, takže bych je tady dělal dalších 15 minut. Já tady ukážu všechny modré coiny. Tady musíte skočit přes to a máte tady modrý coin. A jo. Takhle. Tak vám ukážu ještě další. Jeden je tady. A druhý je tady. Nahoře. A teď stačí už jenom šlápnout na tady to. A tady se probudí takováhle věc, prostě kamera. Na mě tady bude prohlížet, bude tady vykládat něco. Takže tady je ICU, samozřejmě. A otevře mi bránu. Jo, to je úplně super. Musím říct, že dobrý level. Tady, no, tak to jsem nestihl, ale mám ty coiny získáte, když získáte všechny normální coiny, všechny modrý coiny a čas 70 sekund. Já jsem, že jo, sbíral ty coiny modrý, takže jsem to úplně... Já to ještě na ty coiny nejsem úplně dobrý. Jo, a dokončil jsem ten level. Jako mám tady už dělený všechny coiny, a no, kromě toho jednoho, a to je z The Tower, tak všechno, pak tady máte takový popisek, který máte další secret. Roses are red, violets are blue, welcome to. Jo, dobrá básnička. Ano, hodně dobrá. Pak tady můžete odebírat, teď jsem to nechtěl. Takhle.
Jo, a prostě tady máte třeba své statistiky. Kolik jste třeba udělali skoku, já jsem jich udělala 122 000. Třeba, jo. Like it, dislike levels, rated levels, prostě statistiky, které se vám tady počítají. A to je tak asi, to je všechno, tak ještě vám tady ukážu tady jsou achievementy. Tady na první stránce mám všechno, na druhý nemám, tady Time Machine jsem ještě nedokončil, X-Step taky ne. Jo, tady mám všechny practice módy. Úplně, no kromě takové, počkej, jo, tady možná zjistím, jak se jmenuje takový ten za 30 coinů. Second Story, Geometry, Living, Deadlocket, jo, Deadlocket se jmenuje. Žádný secret, jo, ještě tady máte všechny své postavičky. Tady máte všechny raketky. Tady všechny takové míčky, prostě se tomu říká. Tady potom UFA. Počkej, tady ten se mi zrovna líbí, ten se nechám. Tak tady takovýhle šipkový raketky. Pak roboty. Pak tyhle ty roboty. Mám bohužel jenom jeden skin tady. Takovýhle očíčka, nebo co to je? Takový jetpack. Pak tady trailer a exploze prostě. Death effect. Prostě když umřeš, tak to je ten efekt. Pak tady je normální shop a když budete klikat takhle na tohohle prodavače, tak získáte skin. Já už jsem si ho vybral, takže jo. A pak tady se můžete nabarvit, tady je barva 1, barva 2 a glow. Musím udělat 10 mapeků, abych to odemknul. Aha, dobře. Tak, pak tady jsou shardy. Já tady mám jenom lava shard, který je za 5, nebo prostě lava. No, chápete asi? A potom tady je 8 shardy, jsou... Pak tady má ještě light shard. Jo. To je odsud asi všechno. A ještě... Co bych vám ukázal? A tady jsou potom ostatní hry, tady je Meltdown, World, Sub-Zero a ještě potom existuje Light, to je taková neplacená verze, plný verze. Hodně se těším na eventy, mapu a versus, na to se těším asi úplně nejvíc. Myslím, že jsem vám toho řekl o Geometry Dashi full verzi dost. A já se s váma loučím. Tak ahoj.